Dneska 14.10. roku 2023 se koná u nás v Příkazích druhý ročník vlastně jakéhosi setkání obyvatel dobrovolného svazku obcí, což je 20 obcí místního regionu a zároveň je to akce, kterou pořádá místní akční skupina MAS Moravská cesta. Dobrovolný svazek obcí je v podstatě mikroregion a náš dobrovolný svazek obcí region Moravská cesta vznikl asi před 3 roky a zaměřuje se především na obnovu kulturních památek, rozvoj kulturních aktivit, rozvoj kulturního dědictví v našem regionu a rozkládá se od Bouzova až po Horku nad Moravou. Na programu je vystoupení různých kreovaných souborů, konkrétně je to Hanačka, Cholinka, k tomu všemu nám bude hrát hanácká muzika Litovel, no a také zaspívá pěvecký sbor z Příkaz, bude tam vystoupení našich dětí, ať už z mateřské školy nebo základní školy a na závěr úplně potom zahraje vojenská muzika z Olomouce, respektive taková je jenom část té muziky, kdy budou hrát swing, tak aby se nám to hodilo i k tomu dnešnímu setkání, které probíhá vlastně v útrobách záloženského domu, protože už máme říjen a když jsme tu akci plánovali, tak jsme si říkali, kdyby náhodou nevyšlo počasí, tak se potkáme raději někde v interiéru a tam nám bude aspoň příjemně. Před záloženským domem bude probíhat jarmark různých regionálních prodejců a výrobců, který vlastně pořádá místní akční skupina MAS Moravská cesta. Na velkém sále bude ten hlavní program, o kterém jsem mluvil, a na malém sále potom bude představení, divadelní malé představení pro děti. Bude tam různé malování, tvoření a takové nějaké další aktivity, hlavně pro ty nejmenší. Dnešní akce je také výjimečnou příležitostí k tomu, abychom se všichni setkali, ale nejen to, protože je to i oslava vlastně toho dědictví našich předků. A naše místní akční skupina se velice snaží podporovat vesničky i větší vesnice tady na Hané svými projekty, aby ty vesničky zkvétaly a zářily, a myslím si, že se nám to společnými silami daří. Věřím, že příště, až zase taková akce bude probíhat v nějaké jiné obci z těch 20 obcí dobrovolného svazku obcí, tak lidé zase přijedou a budou z toho mít dobrý pocit.